Dámy a pánové, vítám vás u Šivra, teda u dalšího Champion Marathonu respektive. Máme tady znova Trše, tak jako jsme měli před dvouma týdnama, cca, jsme tady měli Tršanda, dneska ho máme znova, protože na řadě v Champion Marathonu, proto si ho dáme teďka znova. Jak bych asi nevím, cesta na ní měl dneska docela chuť, už jsem to chtěl jednou točit, avšak a poněvadž, byli tam trošku trololo, a avšak a poněvadž, teď máme poslední, pane týmu, já jsem ví, jak jsem pěkně schoval, ale byli tam trošku trololo, měli jsme na botu Trše s Rakanem. No, ovšem, mám poslední pokus na toto natočit a máme na botu Volíka a Týma. Tak nějak jsem si myslel, že bude na botu Kajsa a Týmo a že to nebude zas tak úplně trololo, že by se s tím dalo něco dělat, ale ono ne. Ono prostě ne. Jo, co si od toho máme slibovat, dámy a pánové. Možná můžeme i klidně tohle potom, no usunáme aspoň pasivku. Tak, fešnu, dobrá, to by jsem Ignite vůbec nedával, ale jo. V pohodě. Takže, dámy a pánové, vítejte u trošku Trololo Champion Marathonu, kde máme Trše a Jinxku versus Týmu a Volík. Neptejte se mě, já za to nemůžu. Ale dát dva dny o víkendu bez videa, to už jsme neudělali, ani nepamatuju. To se prostě nemůže stát. Já vím, měl jsem si to natočit dřív, ale aspoň jednou dáme nějakou trolovým. A zase, jestli chcete vidět klasického Trše, tak jsem natočil tolik videí za Trše, že tam máte normálně sbírku pohádek skoro o Trešovi. Ale to jako ten demolish bych tam docela jakože chtěl dát, no. To bude asi malinko nepříjemný. Máme tohle, ten nemá. Joj! To je blbý, to je blbý. Ten first bat jsem nepotřeboval, a tak jako co. Když už jedou takový trolo tady, tak můžeme vzít i first bat, je to v pohodě, je to v pořádku. Mimochodem, malinko jsem si myslel, že za ním jde i animácký jungle pán, nevím z jakého důvodu. Čekal jsem to. Ok, no to začal chodit, už jsem se tam zneviditelnil, že bych ho počápal a zabili bychom ho stejně. A tak teda ne, no. Tak jdeme pušovat, kamaráde, jen do nich říká Trash, ok, ok, v pohodě, Tršando, dáme si to jen do nich, samo sebou, co bychom taky jiného dělali, že dívat se tady na ně nebudeme. Tak Verča teďka tu Jinxku hrála i před touhle game a měla úplně ten stejný problém jako já, že když hraje Jinxku a má prostě jednu game třeba 10-0 a potom jdeme hnedka další, tak ti vadí, jak, nemá, jak tam prostě chybí ten damage a všechno. Není to úplně ono. Zůstaň tam, kamaráde. Ale to bylo celkem kous. Neříkám, že by se to otočili, jo, to asi několik máš zatím. Máme na pickaxe, ale my chceme asi BF, že? Tak já budu stát jenom malinko vzadu, budeme hrát takovýho toho Trše jenom na výtah. Když se něco stane, nemusím ani poškrábat na noze, chlapi, nemůžu tady. To je skandál, normálně se teď asi chtěl rozběhnout, všechno vidím, všechno vidím. Bráno. Můžeme si dát, já nevím, lehárko tady chvilku. Když něco, tak hodíme lanternu. Pohoda, klídek, nemusím nic dělat. Tak jo. Já jsem tady úplně zbytečný na tom. Samozřejmě nejsem, jo, ale jo, počkejte, že tady znova, kamaráde. Možná tohohle, toho druhého kolegu. Ale já jsem si úplně lekl. Tolik radosti a návštěv asi si někde zasloužit ty robotu. Koho oni mají s hackerem, s ghostem, to bude skvělý. Už se těším, až se nás rozjede kluk jeden ušatej, aha, ok. Hackerim se rozděl na topu. Vidíte, jak to dopadá, když se rozjede hackerim na čtvrtém levu, na kolik na čtvrtém levu, ok. Dobrá práce, pane Heka. Fandím, dobrá. Za kolik máš zlatý? 12-20, OK. Jaká je to výhoda hrát s přítelkyní, dámy a pánové? Můžete se podívat, kolik tam má. I když vlastně ne každý, že? To je úplně vedle sebe, což vlastně většinou máte třeba za sebou nebo tak. Takže já takhle nakouknu a vidím 13, můžeme jít klidně vek, jen to pušnem. Chytneme ještě jednou Týma. Dobře, dá bych tam dal ještě možná ten demoliče, že se mi ten týpek nerozběhne. Mě mrzí, že mají toho Volíka, že tam nemůžu dávat ty demoliče, on vždycky by se mi rozběhl. Tak se tady se mnou udělá trošku jako rychlejší proces, nevadí. Komu si možná modlit a zavítám na mid, ne? O, co? Tam jsem ukazoval, co? Tam jsem ukazoval? Ok, jako chápu, už je docela pozdě, ráno stále do práce, ale i tak, jako tam jsem viděl to. Tam jsem ukazoval, jsem tam, no musel jsem tam ukázat, co jsem ukazoval, protože jakože by Rio za mě ovládal, když to asi ne, že jo, ale ok. Ok, dobře. Okay. Však v pohodě, když jsme myslili jenom kvěčku na stojící cíl a hodili jsme ho jenom na opačnou stranu. Nic se neděje, však to děláme každý den, že jo? Nějaký mispely a takové věci. Tak ponožko, dobře. Dobře, tak já se podívám za chvilku, jo? Koukneme se třeba na tom topu ten Rengu Dongo, kolik máš kamera, jenom mám si hodat zatím, ještě nebyl na nákupu, kluk jeden ušatej. Tak, nevím, jestli ten Volík jako tady s náma někde bude, já jsem toho kanona viděl a já kdybych dal auto a tak ho vezmu skrz to ječko. Jsou.
Kde je kdo? Pusťte mi na kolik máme, 337. A pořád ještě nám to, asi to zapušeme, jako co tady s ním budeme dělat, zkusíme, budeme se na koukat, nebo ale pane týmu. Ale pane týmu, ale pane týmu, ale pane týmu. No pojďte sem pane týmu. Ale pane týmu. Máš ten? Máš tam lanternu zatím? Ne, ale po tu věž nej... Já ti říkám, že po tu věž nechcu. A tu pasivku bych ti, že by? Ne. Škoda, škoda, škoda. Už jsem tu pasivku tam chtěl, jak se tam rozsvítí trošičku, aby tam bliknula. Nevadí, tak jak ta nebliká. Už tam píše Ringo Dongo. Má nějaký... Ono chtěl jako... malinko vytáhnout jako z podvěže nebo co? Teď on zadal podvěží, ne? Nebo už tohle psal. Já jsem se zrovna podívala a hnedka tam byl heka. Jsem malinko nepochopil, jsem z toho zmatený. Tak jako jsem zmatený, proč by si někdo... Proč by si pikovali na bod zrovna Bulíka? Já jsem ani předtím nepochopil AD Thrush, já AD Thrush chápu, je to sranda, prostě si ho jednou tak čas dám. Ale proč s Drakanem? To jsem nepochopil. Tak jako teďka nechápu, proč bych chtěl hrát jako týma s Bulíkem na botu, jako jaká sranda to má být? AP Bulíka jsme hráli v Olopicích, týma jsme taky několikrát točili, ale kombinaci Bulík týmu. Nerozumím. Asi jsem nějaký hloupý, dámy a pánové. Asi jo. Pane Minion. Zdravíčko. Pěkný Minion, ano, ano. Dobře a dobře. Jsou. Bulíka stejně nezavěnu, jak nebudu mít Ignite, že? To je nesmrtelný. Nesmrtelná teta. Že ten Rengu chybí, zletí on možná. Já se malinko stáhnu dozadu, už taky hodím lanternu. To je nějaký divný. Je to Rengo, má 7. level. Asi má útu, předpokládám. Rozsvítí si někde nějaký očka. Taková nechci zůstat mimo XPčka zase, úplně. To si taky nepřeju. Kde ten týpek jako? Kde ten týpek je? Já, on má huby už. Potřebuji odvarďovač. Nutně bez odvarďovače se nikam nehnu. Já už je na topu, OK. To docela trvalo teda, co přiznám. Nevím, tak aspoň přišlo. Co bude tady něco hoši? Vidíš mi aspoň, nevím, auto a tak, nebo kvečko týmo, nebo... Nevím, proč jste spolu na botu a proč si nestaví ani supportitem? Jo, on tenhle ten staví supportitem. Já myslím, že farmějí oba dva na půl. OK. No, jenom předtím je co to, ale... Dobře, dobře, tože ADC týmo, jo. Teda APC. Asi Leandris, nebo nevím, jestli jako Relajku, jestli pojede ten týmu Relajku, tak si hodím a šlu normálně, tak mě odvezou, proč mi to dělal? Ale hádám, že pojede Leandris asi no, nebo Morela, proč byla Morela, to asi ne, že? Tak hoši, na tuhle wave vám to ještě nevezmem, ale vůbec nevím jako, co tady budeme dělat, já bych chtěl hodně rychle nějaký fighty, což nevím, jestli bude zrovna fajn, protože jestli one shotne třeba Rengo Virtue, tak, tak nevím, co budu dělat. A nějak to zvládne. Kamaráde, to nebylo zapotřebí. A budeme tady mít pana Hekerma. Když si to odvardili. To bude skvělý, no, na to se... Tyjo. Tyjo. Jako, to jsem tam sice dal, tu lanternu. Jestli máš kopanec, tak to bude super. No. Nevím, jestli jsem tohle úplně... Já už jsem klikal ty stopoče. Nestihl jsem to. Stopoče jsme těsně nestihli a našli ještě neměl šestku, nebo? Jak má se mi, on... Jo, on neměl, on měl cooldown, ok, já jsem si právě říkal, že jsme docela... To udělí, že šestku. Hej, něco kopal, na botu to nebylo. Ojojoj, ok. Aj, tak rejta. Co se dá dělat, no, tak dáme... Zápojedu. Vezme to takhle každopádně. Dobře, no, tak to nebylo úplně fajn, tak dali jsme jen trošku šanci, že když si tady pikuju takovýhle věci, tak musíme malinko nechat. Dobře, ty stopoče jsem mohl, ten flash jsem taky mohl, mimo toho Hekerma. Myslím si, že bych stejně dostal ten fear, takže to bylo asi jedno. Asi by to bylo jedno, dámy a pánové. Sice je docela pozdě, jak takovýhle ultra play, že bych něco měl vyflashovat ještě. To už asi budeme, čekejte dneska. To byste to chtěl, já jsem si nevzal ten odvarďovač. Oj, tak rajta na to tak, vyšlápnu jednu hubu. Nevyšlápnu, tam jedna je, tam nejdu. Tady je taky jedna, tuším, cca někde tam. Další vyšlápnu tady někde, jak se nám nepušne ta vejva, ne? Kam uháže ty huby? Dobře, já to vyšlápnu tady. Jak nás to tady potom nepotřebuje úplně. A chtěl bych tady teda zase na druhou stranu vzít ty dušičky. Dušičky si ume. Chybí nám volí. Nevím kde, možná dávají toho, že? Jestli se mi načte tenhle, tak jsme úplně v pohodě. Ten minion nebyl úplně fajn, dobře, můžu už. Perio. Strašně dlouho trvalo to kvečko tam. Myslím, že mi zmizí ten minion tady pod nohama.
Já jdu zlatý overdit, mám, myslím si, že tady vyšlápnu 10 hůb, jestli jsou někde tady, tak na to, joj, počkejte, počkejte už, já tady jenom takhle jako projdu, jo, nenápadně, já tady ujáte vlastně se. Máme ten nějaká na topu, no okej. Okay. Říkám, že Rainbow tam taky potřebuje docela pomoct, co tam ten bulík jako čeká, že bude flashovat, nebo jako co se tady. Co to mělo být tohleto? To byl nějaký jakože výpadek, nebo? Nějaký chvat tady, který jsme neměli čekat? Asi jo. Ten dělá, že přeflešuje nebo něco? Nebo no nic? No je normálně ještě tanka, já si myslím, že pojede něco jako AP, volíka tady, jako srandu prostě. Ne? Nope, neexistuje. Nevím, jestli to někde viděli v nějakým videu, nevím, kdo by hrál takovýhle, takovouhle úžasnou věc. Sice si občas dáme teda jako hodně velký blbosti, jo, ale... No tam asi jako úplně nebudu lítat. Sebevrazy asi ne, jakože úplně nejsme zatím. Docela bych se to Inferna, neříkám nic, ale... A jako já nevím, jestli je zabijeme, aby si to Ignite toho vůlíka nedám prostě, co mám všechno. Vrča mám u sebe 15, já to mám za chvilku na Infinitu, já se Infinitou už to půjde, ne? Co vy, jdete aspoň pushovat nebo za náma, ne? Ne? Mě úplně nebaví taková linka teda. Musím teda uznat, že dneska už jsem hrál i proti Morganě trše, to mi teda nebavilo taky, jak, prostě, jak se teda, nebo... To vás prostě nebaví, i když tu linku třeba vyhrajete, tak vás to stejně jako omezuje strašně a nebaví vás ten Black Shield. A prostě to není ponožka hele dobře. To bylo docela kousa, tam zlatí běžím. Doufám, že nemá útu. Asi už dávala, že? Předtím. Ale já ti to podepřuju, kamaráde, a jo, počkat. Když dostane schovaný, ale já si myslím, že to zabiju, nevadí, teda zabiju. Že ho vezmu kanonicona. No šlo normálně rovně. Šlo úplně rovně. No neměl ani žádnej normálně půjč sebezáchovy. Vůbec žádnej, ona se ani nehnula, ani doleva, ani doprava, že ne? Ona prostě šla rovně, úplně komplet. Vůbec má na salámu, hele tady někde je ten, jo, volík tady za náma, před váma, za váma, nevím. Zatím hackery mám tam taky nechodí, ale jak tady bude chůvu na chvilinku a chůva mizí, jo, chůva už má na salámu, tady tu kojnu si ještě vezmu a mizí. Tam kamaráde, já jsem říct, že tam umře a on to vzal a normálně ještě přežije, jo. Dobře, je to sice zajímavý, počkejte, zlatí, já... Málem to vyšlo, hele. Vidíš mě vůbec, kamaráde? Jestli, že jsme tady... Asi jako nepomůžu, no. Možná jsem mohl naflashovat ještě. My tady měli, když jsme měli s kamarádem takovou jako to, že jo. Světlou chvilku, nebo jak to nazvat. Do pytle. Já bych to možná skvěl, kdybychom se nezastavili tady s kámošem. A tak ono stejně, kdybych tam hodil lanternu, tak stejně přijde za mnou, zabil ho ten bulík, takže... by se nic moc nestalo. Tak, pane krab, rezisty dolů, nepotřebujeme na nic. To si vezmem. Jedna houba sem, už nějaký hodím zlatí. Tak, týmo, kde máš všude ty houby? Já bych zlatí, já nemám tu lanternu teďka, a to je jakože velký špatný, jo. Velký špatný. Jak dám ten hit, já musím. Nitu, ale počkejte, to tady zase šlápu do houby. Kamaráde, já se nejsem úplně jako že jste, jo, myslím si, že... Oh, já si myslím, že se bude vracet, on mu zmizel... Nebo neužil tady, bo tak ne, musím já divnej už, já už nevím úplně. Kecel bych, lhal bych, tam jsi v houbě, že? Já ho vystraším, ale v pohodě. Ale já tak ho zapálím. Já mám pořád ještě 100 počítat, že v pohodě. Já jsem to viděl. Ty počkej ale. Já jsem musel. Když jsme ho nedali, by nám utek normálně. Co jsme se potom dělali tady? To nejde. To nemůžeme takhle nechat utíkat kily, to nejde, to neexistuje. Ten volík jsem teda mimochodem myslel, že umře, jo. Klidně si to všechno ber. Já to nepotřebuji, ale ty kojiny tady vzadu bych si... OK, tak asi to teda v pohodě. Máme double buff, tak můžeme mít i toho, že jo. Počkej, jak je toto. Nedostávej tolik damage. Předtím jsme kvůli ty hobě jako vysnuli heal. Na verče, kvůli tomu, že já jsem dal panternu a bude dostal takový divík z huby, OK. Hele, já nevím, jakože, já nevím, jestli tam někdo skákal, ale jsem sorry. To dáme, ne, v pohodě, hele. V pohodě nic se neděje, hele. Tohle chytneme taky, to víš, že jo, ale se kluci musím na koninku schovat. Zapte ho mezi tím, já už mizím, obškejte, já tu houbu nechci. Ona zmizela předtím, já jsem flashovat vůbec nemusel, ale tady houba není, ne, tak tady stačí. Mizím, nepotřebuju, nemusím být vůbec ničeho. Odchází. Ádě. Koupit loket asi normálně a odverďovač hlavně, odverďovač. Už má mít, od kolikátý, od
7-8 minuty, kdy jsme byli back, tak už jsem to musel mít nastakovaný, jo. Už máme skoro jednou tolik, kolik potřebujeme na Verdy. A mě to prostě tolik trvalo. Neptejte se mi z jakého důvodu. Netuším. Nevím. Fakt nevím. Ale je to v pohodě. Žijeme, žijeme. Týmo žádný killy ne... On má 3 killy? Pane Týmo, kde jste to vzal? Kluk, jeden ušatej. Zeměl asi, že? Něco taky. Jeden, no asi. Nevím, jestli to byl Týmo vůbec. Já už si to moc nepamatuju, já už ani něco stalo před půl minutou, na tu před minutou, před třema, před pěti. Těžko říct. Můžu ti tady jenom ťafnout jednu ťafku? Tam ráde, co? Nemůžu ani s tebou zatancovat. Kluku, jedna ušatá. Asi nám, mám takový divný pocit, že nám tam vezmou pana Pekelňáka. Náš Inferno jako trošku mizí. Nechci být strida jako sejček úplně, ale myslím si to. Mám takový divný tušení. Jo, divný tušení je to, že ve třech lidech dávají kraba. To je skoro jako, to je skoro jako Inferno, dámy a pánové. To je skoro stejný. Uj! Pojde, pojde. Tohle nebude moc fajn. Já jsem dal ten lokazovátek, když on toto. Já jsem ztratil ten nabluv. Já jsem ztratil, jo, ona se mi tady verča nebude, aha. Jo, chytnul jsem ho. Aaaa! Že vy, to byl Tiger, my to zvládnem, my to zvládnem! Už, jo, dobrý. Ohohoho, dámy a pánové, tohle jak vyšlo? Já jsem toho týma, já jsem toho týma viděl podle minimapy, nebo jenom jako periferně. Holy moly, dobré, dobré, pěkné, pěkné. Já jsem vůbec to takhle, já jsem podle mě neviděl na této ty mapy vůbec, já jsem to fakt hodil úplně, úplně random. Že to prostě dám, jak pocitově, kdybyste věděli prostě, že tam je, že jako nepotřebujete nic jiného, prostě tam ten týpek stojí a vy otevříte. Jo, tak nějak to bylo. Netuším, oni mě šli hantit, normálně. Před tím infernálem. OK. Já mám za to, že už máme infernál, a to bylo minulou game zase. Mě splývají draci i z těch her, já už jsem úplně jsem zmatený, já už si myslím, že dáme infernála Clouda. My dáme nic, nebyl ještě žádný drak. Holy moly makaroni. A kde jsou všichni? Počkejte, tady nám kamaráde, tady není Lisein. Já bych úplně tolik to tady zase nehodil, se bojím. Au. Ale já mu hodím lanternu, ale všechno v pořádku. Pojď, pojď. Už jdeš? Jdeme. Čup. Pane Lee, ten má to lanternu, pane Lee. Lee si tam i kašle. Do pice, on se vůbec nekoukal. O. Oh. Olde, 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 počkej, já ti hodím hned na hubu, dobrý. Teda dobrý, no, dobrý je za 10, ale... Dobrý je za 3, no máme to. Pane Lee, vy máte normálně na salámu totálně. Je úplně na paprice, jestli tady máme lanternu, nemáme. No ale žijeme, kluci, žijeme, to dobré, já tady mám tak jako hodím očko, jestli tady náhodou jde, ukaž ne, zabij mi tady jenom ne. Já jsem loket ještě. Já jsem minulý dvě hry toky stavil zeke. Možná jednu jsem stavil loket. A mám v tom zase brdel, mám v tom totální, úplně jako totál brutál. Tak, pane. Šlápnu sem do toho. Ten hekla tam je taky, jo, takže to bude docela jakože blbý. Loket bychom za náma je ta Kajsa, jenom bych tě tak jakože podotknout, to už máš, OK. Kajsa, uj! Teď dejte takový šoky, je moc pozdě, já za chvilku stávám do práce, fakt kdybych jako musel napsat, že jdu na neschopenku, tak mě zastřeli, jak on to nedělají takové věci, to jako nemůžu tady rozpadnout. Já jsem se tak lekl, já jsem se jak kdyby měl tady s něm flashovat ze zadu, to se nemá. Tak. Já bych tady chtěl. Ale holka ušatá. A čeká, jestli by náhodou nechtěla skákat, jen tak jako lážo plážo, bylo by to celkem fajn. No nic, my znám, já jsem si Redemption. A už, wow, se to už zpamatovat, jsem úplně v šoku tady. Tak, dáme si to toč. Co teď? Se staví. Kolik mají ADček, mají hodně ADček. Mají hodně ADček, ale i já pedy míže, že? Přemýšlím. Možná vezmu Nightwow. Asi jo. Třeba Mikael, nepotřebujeme. No, myslím si, že nepotřebujeme. Možná potřebujeme, ale... Jo, tak to asi... Jestli nemáš dvojitý vejčko ještě znovu, jako, že bys byl hodně velký kouzelník. Tak to jako ne. Není co tady děláme teďka. Ale bez Verči určitě fajtit nebudu, protože Verča bude mít jako docela velký damage. 4-1-5. Skoro 200 CS-ek, no.
Myslím si, že animace na Číně máte náhodou rebuff, i to máte rebuff. Pane, hekory, ale momentus, pane. Necháváš to tady někomu nebo jsi tady solo? Jo, ty jsi to nechal resetnout, i ty kluku jedna ušatá. No, už jsem si myslel. Tady někdo bude, ne? Nebude? Jsem úplně čekal, že tady na nás budou čekat, takže že nám nechají vzít to redko a počkají se tady nás, aby se ho vzali zpátky. To byla jako hodně velká zábava. Tady jestli jsme nemohli zabít toho Rengoslava, no a tak. Tam o to postará tamhle ten kluk, já se bojím, že tady ten hacko jako někdo vylítne, no. Jo, že tady ten hacko někde, chtěl jsem říct hacka, ne někdo, ale někde. A to už je takový, já nevím, jestli tam Honzovi jako někdo pomůže úplně. Tady asi, ou! Zase jsem ti dal prostě tu lanternu, když už tam kluku vůbec nejseš, mám když tak ignite. Takže tohle by se mi smázl hnedka, dostane znovu reset. A můžeme jít dál. Jakože můžeme. Tady to máme. Superino. Superino. Ale ten Z dal pěkný damage jako. Uschlá ponožka docela jako tam. Damage tam nějaký byl. Neříkám nic. Já jsem teda původně jenom chytnul tu kajsu poškat a přeskočit přes blumu. Ale jsem viděl jak to naháněj virču a ještě kolik tam virčela damage tak. To nejde. Jsem tam nemohl nechat. Ale mi to možná ještě může pošlovat zatím. Už tam on zabude. Oh yeah. Já normálně přemýšlím. Tohle to nechám na další věž, ten demoliš. Bude žít Voli a Kajsa. By se mohli dát, ne? Co? Heal nemáme teda. To ovšem ale ještě neznamená. To dáme. Jsem mohl už sklidně začít odcházet malinko dřív. Věž do těch zubů kluků. Asi můžeme ukajtit. Aha, tak tohle ukajtit nemůžeme. Celkem jakože bolelo. Tyjo, to bylo close. Ne! Můžeš, pojď, vem to. Ježiši Marie, co se děje v týhle týře? Vy mě normálně ignorujete moje lanterny kucí. To není dobré, já myslím, hej. Nemá tady takový zavrdu, že ne? Není, tady někdo nemá autu nebo něco, že ne? Řekl v pořádku. Ježko, až nepřišla Verča, no to bylo docela, jak to nazvat? Nebylo to fajn. Tohle to nepotřebujeme, prodáme, už letím. Jak nás bude Verča potom healovat, tak to bude v pohodě. So slow. Jo kamaráde, jestli myslíš ten redbuff, nebo co myslíš? Nebo kdo je jako slow, jakože my jsme slow, jako my jsme spíš, nebo já jsem spíš slow, ne? Ale bokom tam, jo, pane Bongo Dongo. Na kom to je? Pořád ne. Kam šel týpek? A přemýšlím, kam přemýšlím, je tady někdo? Je tady bubák, nebo není? Není, ok. No, to asi, on taky vedle tebe za tebou je Rengu Dongo. Nevím, pojď sem Honzo, já se vůbec snažím těm jim pomáhat tady, určitou. Ok, jenom jsem slyšel, že Verča dala heal. Z takového toho dozvuku toho healu. Ok, ale. Tak tady hantí Verču, ne? Pouchá mu na maja. No pojď sem kluku, jeden ušatá. Tady za náma, jo? Za náma, ti říkám, ty asi nevíš, co to znamená, superino. On neposlouchá ten brec, on normálně ten heka neposlouchá, Verča má draka, a ten týbotas. Salávista jako vláze tohleto, ne, pušová. Je tam otevřený inhip, co tady děláme? Nevím, zde inhip, hoší, jdeme na to, on nem. Ne, já na to nejde čas, já už jsem měl spát normálně, Za 5 hodin stávám do práce, taky tady za 5, za 6, nevím. Z takovýho jdeme. Go. Musíme něco udělat. Já tohle nejde čas a takovýhle hry tady. Dobrej pokus už, to je. Asi říká, nebudu to točit, tam mají Rakana a Trše a pak jdu točit Rus volí těma stejnou. A je to sranda, aspoň něco. Stejně, Trše jsme hráli před dvěma týdama, necelýma ještě možná dokonce. Jo, jaj. No. OK. Dobře, já jsem trošku zaspal. Nějak moc to vadí, jo. Timo, ty seš taky do... Počkejte, já tu hubu nechci dostat. A kde jdeme na bottom? Co tady? Pošetal ten Night Swap, asi budeme se dojít. Musím se tam doběhnout. Nepoužívám loket, nepoužívám Redemption, nekoukám se na mapu, ale to nevadí. Hele, ten hacker tady. Hikarimovi vezmem golem, jo. Jenom chvilinku. Máme na to času dost. Tak, děkuju.
když to načasování jsem jako vrský, to jsem vůbec nepotřeboval. Jsem vůbec tu vizi tam nepotřeboval, to bylo zbytečný. Ale děkuji. Tak jo. Kdo to vůbec byl? Nebyl tu byl? Tak, máme tady někoho, já bych potřeboval asi doba. Joj! Kluku jedna ušatá, i ty zmiozela. Jo, nemá autu. Nemá autu normálně. Tak, ty pojď taky do toho zpátky. Tam já se tady ještě trošku pohraju. Hej, já chytnu tu kajsu, možná tady tu kajsu, tam je tu kajsu, já umřu. Tam jsem to chtěl hodit, proč jsem to hodil tam, nevím, mám nějaký křivý ruce asi už dneska, ještě že můžu spát, ještě už dáme na salám, ok, tohle to dáme, co potřebujeme, co dáme, já nevím, netuším, co si máme postavit, že bych tam loupnul i Zeke, nedávám si Zeke. Dáme Zeke, Verča má Dimič jako blázen, tu už to nám pošleme tam ještě Zekoslava, i když oni mají takovou směsku Dimič, že to můžeme klidně to Zeke tam ještě lupnout do toho, vůbec to ničemu nevadí. Ringu nemá skok, ok. Dobře. Tak Verča je ultimátně u nožu, za chvilku ním blada. Ok. To si myslím, že edeváci nebudou chtít úplně slyšet a vidět teda, spíš vidět než slyšet a potřebuji se s Verčou spojit hlavně. Tady jako nikde nic není, co potom já klidně asi je Barona. Když mají úplně na salámu. Já se vůbec nebojím, že? Na to, že tady může být de facto kdekoliv, úplně kdokoliv. Já se tady procházím, s lanterničkou se na to svítíme a pohoda, jak kdyby se nechumelo. No se nechumelí, že? Ještě kdyby chumelilo teďka. No. Já jdu někoho odchytávat sám, víte jak? Já jdu odchytávat sám za sebe. Ale dívejte se na to Ringa Donga, jo? On půjde. On ho trefí ten. Pane Ringo, nejdete to verdit asi, ne? To má na salámu kluk jeden. Ale proč? Jsem doufal, že to tady půjde vzít a on vůbec jako totálně ignor. A! Proč ultíš? Kam ultíš? Na miniony? Není to škoda? O! Žeby? Já si dám dneska... Nevím. Proč bych to jako... Kam jsem to hodil? Já už se sám sebe nechápu. Tak si můžu tolik misklikávat. Joj! Kluku jedna ušatá, jako ne. Nepřeplouvám taky trošku tady. Co? Nezastavitelný výdnek, to je sice prej pěkný, ale to nevím, jestli tady něčemu jako úplně... Jako snažíme se, já jsem to skoro ještě přežil. Tyjo, ale škoda, že se s tím Lysinem nevotočil, no, to byla... A ty ho dáš, prostě pasivka OP, pojď jedem. Přepasivkuj, máš vůj tý veškou zpátky, já vím, že jo. On to dál. On i když s tím Lee se nedostal šil, protože jsem misklikl na tu Verdu, nebo nemisklikl, asi tam chtěl skočit. Tak to zvládl. My jsme to dali. Já to nechápu. Neptejte se mě, já nevím, netuším, já fakt nevím. Já nevím, jak se tohle to... Nevím, jak to děláme, budeme mít i věž možná. Jež ona vyleze hnedka vyjíva, že? Takže by se to stihlo. Jedna věža, co? Pojďte, hoši. Dobrá práce. Jako ty jsi to smajtnul? Ještě jednou tam použij ten smajt, tak jsem žádat toho Verna, hele. Vůbec by to nevadil. Byl by celkem spokojený. By se mohli rád, že? Když jsme u toho, když všechny ty draky mají oni, necháváme normální draky. Jsme strašní šouhajové. Dobře, jakmile bude Zeke, tak když tam zvládnu vyultit. Já jsem nedal... Já kdybych se v tom fightu, v tom zmatku, spojil s Verčou, s kým, tak bychom umřeli asi stejně, protože já bych dostával damage za ní v true damage, že jo, jestli se nepletu. Teď to čistě celý nebude, jestli se nic neměnilo. Sice bych dostal něco vyhealováno, ale asi by to dopadlo stejně. Nebo aspoň podobně. Tak kolik mi chybí, 5 kill, čo, ok. Jsem měl počítat, teďka už jsem měl počítat, pánové, teďka už prostě... Jak mi chtěla ten auto a tak ne? Ten tady dělá, počkejte. Jako pro někoho tam než tak to jo, jakože... Tohle nevypadá vůbec dobře. No tak to jsem jako malinko dead, no. Ach jaj. Já to pošel na mavku jelí, nebo se mi to zdá? Aha. Dricik si vstávat, honem. My potřebujeme... Honem. To jsem si nevšiml vůbec.
Kdyby tě potřebuje, vydáme Barona, halo, help us. Aj to krejta. No, tak to si musíme asi chvilku počkat, no. A nevím, co se stalo, no to neodpojilo to, ne, nebo jo? Musím si nevšim, a myslím, že ne, bych si asi všim, podle mě. Vstáváme, už. No, Zekeho máme za chvilku, ale ten Baron není moc fajn. Jsem jako, to jsem si možná ani nepředstavoval, že by to dopadlo takhle. Mají to třetí od Reka, teda mimochodem. Sice vedeme na věže a takhle, ale jediná ultra feedla je jako Verča. Jakož doslova a do písmene. Takže, jakmile umře Verča, máš na stopy hogáčko, už tam jdeš, OK. Chtěl jsem zrovna mluvit o stopočích, spolu jsem se s tebou předtím a už jsem úplně normálně zmatený, OK. Tak, co jdeme dělat, dáme pánové, já potřebuji Zeke, potřebuji nějaký goldy. Kohokoliv chytím toho zabijet, je mi úplně jedno kdo, já možná běžím za Verčou, protože tam poběží. Protože tam poběží ten Rengo Dongo. A to se nemůže stát, že jo? A vlastně i když tam poběží Rengo Dongo, tak ona jako, jestli ten loket pomůže, že bych takovej loket dal, to jako nevím. Nejsem si úplně jistý, že bych sám sobě tolik věřil. Schválně, je tady někdo, jsme tady ještě tak čtyři. Oni taky můžou jak si jak čtyři. Máme se. Mám ho, za náma je tam ta holka. Mám jí. Perino. Hážu ještě Redemption, to by mohlo být, mám i toho volíka, nemám toho volíka, v pohodě, nic se neděje, dadadadadadada. Tam je houba. Bumo tam, jasný, v pohodě. Že by? Jo. Jsem už normálně viděl, já mu dám ten ignite normálně. Pojď sem ještě. Já jsem radši dal i ten loket, já už nebudu normálně riskovat, dáme tam úplně všechno, co máme, protože jinak já nevím. Já nevím, já už si k čemu nevěřím, já už sám sobě nevěřím normálně. Nechal proč ten tady se všichni teďka nechali chytat? To je fajn, to se mi líbí. Tak a jsi když myslel, že ji budu mít úplně na sám. A nebo no ne. Teď jo, máme dva inhiby, nevím teda, jestli to ukončíme. Bych hlal a kecal. Jako, na to, že to ještě budu muset renderovat, tak nevím, nevím jako v kolik půjdu spát. No. Budou mě mít v práci rádi, hádám. Tak, my tady máme tu vole tady na tomhle místě. Já bych to malinko zabalil, jo? My tady nemáme co dělat. Prosím, prosím, myslím, že jo. Odchod. Strategický odchod. Kdo to tam hantil? Jaká nebo? Kdo to byl tady? Není to jeba, to je velká škoda. Ale, tohle to vezmem. A my zdem. Fajn, superino. To by mohlo být fajn, teďka budu mít Zeky, jakmile tam vyultím. Jak vyultím, tak Virča dostane buff a by mohlo být hodně fajn. Já se teďka modlím, aby ten Rengo neměl ultu a prostě mi tady neviděli, to by bylo... No, respektive by stačila ta Kaisa, kdyby měla být TVčko. Jsou, dáme asi železo, že? Máme furt byl? OK, dobře. Jsem malinko přelít, že už máme tolik itemů. Tak, kolik itemů budeme sklikávat? Naštěstí nic moc, máme jenom dva naklikávací teďka. Tak dáme Verču. A jopla. Má na tobě všechno, ukáž, hopla. Máme všechno, superino. Ooo, těch duši, to je krása. Ale, on tam dal tu, ale hum. Tam je to, ažky nemám. Za chvilku to odvrdím, dejte mi jenom malou chulinku, jo, jenom malou chulinku. Já si tady vezmu manu a odvrdíme to, tady žádná huba nebude a Varda už vůbec ne. Tak, kolik tady toho, jo, tady další huba, jo, takhle vy tady na nás, OK, nějaký jako, tady nachytávačky, nebo co tady jdete? Tak tady další houba. To se normálně takhle do toho šlápne. Ajajaj, počkejte, Verča tady monitor dva, ne, hoši. A potom na ten to budeme, jo. Už máme stejně všechno napušovaný. Je tady někdo nebo není nikdo? Ukažte. Hoďte mi na to očko. Nikdo nikde, můžeme jít došit ten top. Když jsme u toho. Nedostaneš takovou petardu. Tam šli všichni. Kde jsou ty animáci? Nás chtěli hledat nebo hantit nebo ne, defovat a pušovat, to OK. Stihne to tady odpušovat do té doby, než oni nám vezmou ten mid, tu jednu věž. My se mohli stihnout, ne? Honem do boje. Beru tam stejně není ještě 2 minuty. Tak, kdo to může vzít, dokoliv můžete. Berte to tam, je to úplně jenom, kdo to bude. Hlavně nějak už něco pušujeme. Kde jsou všichni? Volík na midu. Mě normálně ten volík, i když má 6-7-13, jde jenom... My nemáme žádný APčka, máme jenom Honzu, kolik ona... Tak. Tohle bude velký špatný, že je Verča. Spadla sice do GAčka. Taky zlatý... Pomůžu.
Tady možná ještě, ne, mi se to nevykástilo. Ajej, jako pušuje se jim celá báze, nebo pušuje, nepušuje se jim celá báze, ale máme fakt jenom jeden jediný damage. A to je fakt jenom Virča. Ještě jak, nebo jako, jako fakt velký damage, ale já jsem tam asi se nechal malinko, no takhle jako, že by se tam stali pět lidí na nahromadě, a by se chtěli nechat trfit Malphite ultou, jak Tataři. Takže to nebylo moc fajn, ale co se dá dělat, tohle, jestli dostanu tohleto, tak to nebude moc fajn. Dejte jen 20 sekund a hnedka tam budu. Já přemýšlím, že si neprodám ulty normálně, to je strašná blbost, že? To je sice strašná blbost, ale já ti normálně přemýšlím. Když dám na odkup 630. Jakože snažil ses, asi to bylo možná i vurf, nevím, protože tím pádem neskuší Rengu na Virču teďka, ale my to stejně nestihneme. Ale jako jinak jako dobrá práce. Co uděláme teďka? To Barona jim v žádným případě nedám teda, to nepřipadá v auto, jako i kdybych tam měl umřít, což se možná stane, tak jim ne, prostě Barona nedostanu. Neexistuje. My mají Renguslava. Virča má za 3 minuty a půl, OK. Teda a půl, prostě jsem řekl a půl. Ty praškenej. Jo, však minuta 60 sekund, 3,5 minuty, padám. Jako bylo to sice o kousek, ale nebyla to je pravda, víte. Už jsem normálně to, že ho nedostane. Já už jsem normálně viděl, že ho nebude mít. Že mi úplně za tyho předvučiva teďka. Já nevím, mám prodat ty. Ne, já ty boty neprodám. Já ty boty prostě dámy a pánové neprodám. Ne, neexistuje. Máme na salámu. Bez těch bot bych byl tak hlemiš a co bych si myslel toho koupil jako. Nevím. Tak, za jak dlouho má teda Virča, můžu to? Zatím? Kijáčko kolik? 180, 157, ok. Budu co utíkat ten čas, už se to nezdá, ok. Budu zdálo, že se před chvilinkou to tady rozbušili. Já si myslím, že až půjdeme 5v5. Takže to nedopadne dobře jako. Nechci úplně být stridasiček, tohle si tady vezmu teda samo sebou. Je to docela dlouhá game teda, na to, že hrajeme trše, na to, že hrajeme proti tomuhle, jako co hrajeme, když teďka to je docela au. Hlavně ten volík, ten byl na botuce úplně k ničemu, ale máme de facto full AD, když nepočítám Honzu, který má 2-4, takže nemáme AP damage. A já to rozhodně nejsem teda AP damage, takže jako nevím, vůbec netuším, co budu dělat. A Ignite asi na volíka dávat ani nebude, ale prostě prásku na to, co chytnu. Klidně možná i na to heku, hele. Já bych nechtěl úplně jako pushovat do bezvědomí. To oni nás nebudou dávat do bezvědomí, ale oni to rovnou ukončí, jak nás zabijou tady všechny. No, to možná... Ne. Právě jsem wastenul tolik spellů. No já už nemůžu defovat. Možná ještě tady Virča... Ne, já jsem ten Ignite ani neskyl dát. No, pouštěj Virče. No, když bude žít Virča, je to dobré. Tak je to špatné. Tohle je prostě jedna velká clown fiesta, protože já jsem se tam nechal uníst, vzhledem k tomu, že se nám nechal chytit Zed a pak jsem dostal odchycenou já. Je skvělý. Žádný někomu pomáhat. Aleluja. No, mohl jsem ho tam nechat, mohli jsme asi v klidu utíct. Nejspíš jsme to mohli i vyhrát, což jsme mohli celou dobu podle mě, nevím, proč jsme to nevyhráli, ale to se dá napadnout dělat. Nevím, co by se tam muselo. Tak tohle bylo, ale tak. Já už se tady pomalu loučím. A Virča tam má najednou za milion hápek jako. Já běžím. Bacha, bacha, zlatí. Kdybych ji chytnul. Mají. Radši zapálím mi. Mám na háku Virča, teďka dostane reset ještě z volíka. Pak tím pádem zabije i toho Rengera, který jí dá ještě stůl. Ne, nedá. Wow, ok, super jde. Že bychom šli end? Že by? To se to tady děje, teďka. Můžeme ho nem rychle, kolik tam je věží žádnou. Hele, ale oni to možná... Je, on to půjde endnout, hoši. Někdo def jako, halo? Nemůžeme jako všichni jít endovat, když mají jako slava. Já nevěřím tomu, že to ale defne, jo, teda mimochodem. To mu úplně jdeš, aha. My bad.
Šup, šup, šup. Tohle, dámy a pánové, je taková game, že vůbec nechápu, co se děje. Tady je houba. Vemte ty houby rychle. Proč dáme tady ty nejhorší end normálně? Co tady my s kým se tady budeme šmudlat? Tohle normálně hodíme. Defujte. Prostě jdeme, prostě end, kaž, mám na salámu. Vůbec nechápu, jak se tohle to stalo. Já už nemůžu. Já myslím, že nepůjdu spát a půjdu práce normálně ve spadí, asi nebo já nevím. Jo, dámy a pánové, já už jsem se s váma loučil v domění, že už je ende šluz. Ještě jsem si vzal tričko v jungle, protože jsem myslel, že půjdu točit něco do jungle. Měl jsem chuť docela nalísená, pak jsem si řekl, že půjdu točit ten champion maraton, když máme na řadě trše, taky na ní mám celkem chuť. Nevím, komu dám honor, co na uši. Oba dva jste mě trošku potrolili. Ale já dám Verče. Vám dvěma jsem stejně už dal lázry, takže nebo dneska nebo včera, tak nevím. Oba jste už ode mě honor dostali, i když o tom možná nevíte. Takže dáme. Za tuhle game dám určitě damage. Honor Verče, protože nebejt Verči, tak tady vůbec nebyla šance. No, to asi podle damage, dámy a pánové, všichni vidíte. Nicméně jsem mohl jít asi Adam, měl být druhý největší damage. Nevím, jestli takovýhle rudy, dámy a pánové. Je samozřejmě, to nemyslím špatně, udělám si z toho sradu. Jsou statistiky, jste už viděli. Mějte se moc pěkně, všechno je v pořádku, uvidíme se pozítří u dalšího videa v pondělí, v neděli nebude videjko, proto jsem to nějak zanedbal, spíš zanedbal, ale většinou jsme teďka v neděli měli pauzu, jenom minulou neděli jsme udělali výjimku. Mějte se pěkně a zatím, čau.